nevidí, ještě používají za jiný smysl. Paní řekla snu. Jsou to naši partneři, kteří s námi připravili už tradiční den zdraví, který právě probíhá v areálu chrudimské nemocnice. A na zahradě právě startují jednotlivé běhy v běhu naděje. Je to humanitární akce, která podporuje výzkum rakoviny, takže jsou zde finanční prostředky, které jsou vhozeny do zapečetěných pokladniček, později odesílány na účty právě pro výzkum rakoviny. My vlastně chceme tento den přiblížit dětem takovou, nebo dětem i veškeré veřejnosti, která sem přijde, protože sem nechodí jenom děti, přiblížit vlastně den zdraví takovou hravou, zábavnou formou, aby se jednak hýbali, ale jednak, aby se i něco naučili. Takže máme to rozděleno do dvou takových jako oblastí, právě ta venkovní oblast, to jsou běhy a doprovodné workshopy, které je motivují právě k pohybové aktivitě, ale aby si i uvědomili, že mezi námi žijí lidé, kteří nejsou třeba stejní jako my, mají zrakové nebo tělesné postižení, aby se naučili třeba základy první pomoci. A vnitřek je věnován takovým těm preventivním aktivitám, preventivním vyšetřením, zase ve spolupráci s mnoha dalšími, kdy tato oblast je spíše odborná. Je to tradiční pochod generací, kdy chceme motivovat zase lidi k takovému generačnímu soužití a ke zdravému životnímu stylu, takže tak, aby vzali svá vnoučata, dcery, syny a vyrazili v 9 hodin na start, který je u MFK v ulici v Průhonech. A cílovou stanicí jsou naše městské lesy, rozhledna Bára, kde máme také připraveno trošku toho poučení, trošku zábavy, občerstvení a doufáme, že nám bude přát počasí, takže by to mohl být takový pěkně strávený den v přírodě. Pro děti je tam připraveno poznávání a taková stezka se zeleným domem a pro dospělé zase taková poradna zdravého životního stylu se Střední školou zdravotnickou a sociální Chrudim. Takže já bych teď předal panu náměstkovi tento šek a popřál bych vám zároveň hezký den a jak už bylo řečeno, počasí nám přeje, takže si to všichni hezky užijeme. Děkuji. Tak, já jsem poslední, kdo se asi ujme slova v tuto chvíli. Já nemohu než poděkovat. Těší zájem veřejnosti o nemocnici Chrudimskou a my jsme rádi, že se nám vydařilo počasí, že přišlo hodně lidí a že se zajímají. Ta nemocnice funguje pro ně, tak si myslím, že to je dobře, aby lidi věděli, co jsme schopni poskytnout i v dobách, kdy to nepotřebují, aby věděli, do čeho jdou, až to potřebovat budou. To je konec konců účel toho dne. Jedná se v podstatě o dálkový záznam srdeční akce, který umožní lékařům vyhodnotit stav toho pacienta, aniž by byl přímo napojen na ten přístroj, čili je to komfortnější jak pro toho pacienta, tak pro ty lékaře. Co chystá Pardubická nemocnice do dalších dnů, týdnů a měsíců? Myslíte nemocnici Pardubického kraje? Tak. Tak dominantně nám jde o to, abychom stabilizovali personální situaci v nemocnicích, protože s výjimkou teda Pardubické nemocnice, kde personál zdravotnický je, i když taky s určitými limity, ale jako lékařů je dostatek, sestřiček o něco méně, tak v ostatních nemocnicích se potýkáme s nedostatkem personálu, zejména na některých odděleních a hlavním naším úkolem je to nějak stabilizovat, nebo cílem je to stabilizovat tak, abychom byli schopni dál poskytovat služby na úrovni, na kterou jsou lidé zvyklí. My jsme z projektu Belis, což jsou mladé ženy, které si prošly nebo procházejí léčbou karcinomu prsu. Jsme projektem Aliance žen s rakovinou prsu. A jsme tady dnes proto, abychom šířili osvětu v podobě samovyšetření prsu. My tady měříme krevní tlak a glykemii krevní. Jaký je zájem o toto vaše pracoviště? No, tak momentálně jsme teďka začali jako druhá skupina, ale zájem je velký, už teďka se lidi hlásí.
Dobrý den, na letošní rok jsme si připravili tejpování, taky prezentaci tenzometrické desky a ukazujeme tady také robotickou rehabilitaci, která se u nás provádí na Košumberku pro děti. Není to rozhodně propagace alkoholu, protože my alkohol k životu vlastně vůbec nepotřebujeme, ale samozřejmě naše společnost alkohol poměrně hodně toleruje a protože to začíná být velký problém a jsme celosvětově na druhé příčce v užívání alkoholu, tak je potřeba udělat nějakou prevenci a osvětu, aby si lidé uvědomili, kolik vlastně, jaké množství alkoholu je už mnoho a jaké se dá považovat ještě za relativně bezpečné. Oh, my God.